Prezident České republiky Miloš Zeman se svou manželkou navštívili od 1. do 3. října Moravskoslezský kraj. V rámci své třídenní cesty navštívil nespočet podniků a škol. Ve čtvrtek, který byl nazýván automobilním čtvrtkem, zamířil i do Kopřivnice. Dorazil krátce popolední. Nejdříve navštívil automobilku Tatra a poté si povídal s občany v centru města. Automobilový čtvrtek Zeman zahájil v Nošovické automobilce. Poté se přesunul do Kopřivnice. Nejprve zamířil na ředitelství k novému vedení Tatry. Pak se vypravil na krátkou prohlídku závodu. V prostorách hlavní montáže na hlavu státu čekali zaměstnanci. V proslovu prezident nejprve shrnul nepříliš růžovou situaci zaměstnanců. Já jsem se pana ředitele jako první otázku zeptal, ne jaká je průměrná mzda ve vašem podniku, ale jaká je průměrná mzda zaměstnanců. No a ten mi odpověděl, že průměrná mzda je 25 tisíc, ale průměrná mzda zaměstnanců 20 tisíc. A samozřejmě řada z vás ani na tuto průměrnou mzdu nedosáhne. Prostor zde byl i pro dotazy zaměstnanců. Odvahu ale našli pouze dva. Naše vozy mají místo na trhu a že mají šanci boji s konkurencí? Tak já už jsem na tuhle otázku částečně odpověděl před chvílí. Ano, mají šanci na určitém segmentu, určité části. Prezident se pak společně s ochrankou přesunul na Kopřivnickou pěší zónu. V úvodní promluvě k lidu prezident zmínil obavy z nezaměstnanosti a opět zaznělo ubezpečení ohledně podpory Tatry už při následující cestě do Izraele, a to společně s ředitelem Tatry. Myslím si, že když nějakou delegaci vede prezident, tak je v některých zemích, a Izrael je nám velice přátelsky nakloněn, šance uzavřít velmi výhodné obchody. Za druhé věřím, že pan hejtman přispěje k tomu, aby alespoň v Moravskoslezském kraji se Tatrovka více uplatnila, jak pro hasiče, pro lesy České republiky, pro údržbu silnic a pro další funkční uplatnění. Po projevu účastníci mítingu mohli prezidentovi klást dotazy. Chtěl bych se zeptat, co říkáte na valorizaci důchodu, která nás čeká v příštím roce. Slyšel jsem, že to má být plných 45 korun. Takže... Ano, slyšel jste správně, takže to se rozšoupneme. Já jsem taky důchodce, takže můžeme si dát společně dvě piva. Vzhledem k tomu, že setkání probíhalo brzy popolední, u mikrofonu se střídali převážně seniori. Dále zazněl dotaz na registrační pokladny, potratový zákon, celosvětový parlament a další. Prezident zodpověděl všechny, jak jinak než se svými bonmoty. Samozřejmě, že jsem spokojen s jeho projevem. Takový prostodušný je, že prostě takový příjemný, takový srdeční člověče hodně vypadá. No je zlatý. No ve všem se mi líbí, mám ho hrozně ráda. No byl jsem velice mile překvapen a spokojen. Jeho postoj a jeho odpověď mi prostě věděl odpovědět na všechno. No byl hrozně milý, jako příjemný. Byl takový přirozený. Pan prezident je výborný řečník, to se mně na něm velice líbí, on skvěle mluví. Já teď nemám rád jeho retoriku. Po debatě se prezident zapsal do pamětní knihy a dekoroval prapor města Kopřivnice prezidentskou stuhou. Poté převzal dar na památku, tedy model automobilu prezident na slivovicový pohon, a neopomněl vyzvat přítomné, aby šli k volbám. Ano, právo nadávat, právo kritizovat. To právo získají teprve tehdy, když alespoň hodinu nebo dvě svého vzácného času věnují k tomu, aby šli k volební urně. Mimo jiné prezident uvedl, že Kopřivnici navštívil již minimálně 10krát a že se za rok zase vrátí. Na závěr bych si dovolil prapor města Kopřivnice dekorovat stuhou prezidenta republiky, která je i příslibem toho, že se za rok vrátím a se mnou přijde zákon.